bylo to úžasný, celý večer byl super, strašně super, aplaus jsem tu měla, vůbec jsem to nečekala. Budu se snažit chodit co nejvíce dál do soutěží a třeba se umístím i v dalších soutěžích. Dnešní večer finálový hodnotím velmi pozitivně, protože nejlépe se osvědčila změna koncepce. To znamená, podpora začínajících umělců a velmi talentovaných je pro mě hodně důležitá. Dívky finalistky odvedly každá skvělý výkon a hodnocení bylo opravdu velmi těsné, prakticky každá z nich mohla vyhrát. Popřála bych jim v prvé řadě štěstí v osobním životě a úspěch v práci. Kariéra modelky je opravdu velmi vrtkavá a každá se musí rozhodnout, jestli šanci, kterou dostane v modelingu, je tak důležitá, aby nezastínila to, co je krásné v životě, lásku a přátelství.